Tak. Evička může? Může. Ahoj, co tady děláš? Jak vidíš, piju kávu a studuju nabídky bank na spoření. Když jsi říkala, že vám doma všechno zabavil exekutor, tak co chceš spořit? Jedna teta se nad námi slitovala a půjčila nám tolik, aby mohli vyplatit poslední půjčku i s exekučním poplatkem. A navíc mi dala 5 000, abych si dala na svůj účet a začala sama spořit. Když naši neumějí hospodařit a jsou pořád v nějakém průšvihu, tak to musím dobře uložit, abych se i přesvědčila, že spořit umím. Není žádný velký problém. Dneska je spousta nabídek různých bank. Je třeba si vybrat jenom. No jo, ale která je nejlepší? Tam, kde ti víc vezmou, víc dají a víc vezmou. Co je to za blbost? Pořád jsou ještě banky, které si zavedení účtu berou poplatky, takhle banky rovnou ze svého seznamu škrtí. Je spousta jiných bank, které soukromé účty vedou zadarmo. Tak to je třeba tahle. Vedení účtu zdarma. Terminovaný vklad 3 roky, úrok 4,5%. To je super, ne? Počkej, to je nějak ne. To určitě není roční úrok. No jasně, že ne. To je úrok za celé 3 roky, takže za rok to dělá 1,5%. Navíc máš ty peníze 3 roky blokované, nesmíš je vybrat. Úrokových sazeb vkladu a spodem se musíš někde podívat, v jakém období jsou vedená sazba staví. Aha, takže když tady čtu, že u půlročního vkladu je úrok 1,6 PH, za vrce ročně, to znamená, že po půl roce nedostanu 1,6%, ale je 0,8. Právě zkrátka PA znamená. Tak to bude možná lepší spoření. Tam mám peníze k dispozici následující den a tahle banka dává spořící účet úrok 1,8 ročně. Že na střední. To je určitě dobrá nabídka. Akorát, že u spoření žádná banka nezaručí, že ten úrok bude opravdu celý rok 1,8%. On se může příští měsíc změnit. Nahoru nebo dolů. Zatímco u vkladu je po celou dobu stejný. To je ale riziko, se kterým se musíš smířit. No dobře.